Sušení prádla přírodní cestou je dobré pro prádlo, pro životní prostředí a rovněž vám šetří peníze. Sušák Wolfix od společnosti Brabantia je vždy připraven k použití a lze jej bezproblémově ovládat pouze jednou rukou. Jediným pohybem získáte k dispozici 24 metrů napnutých prádelních šňůr, což je dostatečná kapacita pro mokré prádlo odpovídající celé náplni pračky. Tento sušák je vhodný pro velké kusy prádla. Vnější šňůry jsou dlouhé 120 cm. Sušák Wolfix je odolný proti větru, je vhodný do každého počasí, vyznačuje se robustní konstrukcí a je vyroben z materiálů odolných proti rezivění. Všechna ramena jsou opatřena speciálními otvory na ramínka, to je ideální k sušení velmi jemného prádla. Sušák Wolfix se ve většině případů dodává s ochranným krytem nebo úložným boxem, aby zůstal čistý a suchý. Sušák Wolfix můžete snadno umístit venku na balkóně nebo na terase, nebo dokonce uvnitř v domě, a to pomocí pokynů krok za krokem, pevných robustních kovových nástěnných úchytů a vrtací šablony.